roce 2011 získalo Muzeum východních Čech v Hradci Králové ojedinělý soubor předmětů z pozůstalosti architekta Jana Kotěry a jeho rodiny, který muzeu daroval jeho vnuk Jan Kotěra. Pozůstalost je mimořádná i svou výpovědí o Kotěrovi člověku. Nedovedeš si představit, jak mě jest, když zde tak den za dnem sedím a vím, že za to, co pracuji, vlastně ničeho nedostanu. Proklínám den, kdy jsem se odhodlal jít na akademii. Plahočím se teď s projektem kostelním, kreslím rámy pro výstavu svých prací v Praze. Tato slova zazněla v dopise, který Jan Kotěra napsal po návratu ze studií svému vídeňskému příteli Richardu Gombrichovi v roce 1898 z Plzně, kde byl konfrontován. Už jako renomovaný architekt založil Jan Kotěra vlastní ateliér. Situoval jej do své vily, kterou v letech 1908 až 1909 postavil na Pražských Vinohradech v Hradešínské ulici. V té době také začíná výstavba dosud nejvýznamnější Kotěrovy stavby Městského muzea v Hradci Králové. Díky vzácnému pochopení pro moderní architekturu a také dostatečné invenci tehdejšího hradeckého starosty Františka Ulricha, tak město získalo unikátní stavbu. Nabyl jsem takto již celkový přehled, vnikl do života tohoto města, které se mě čím dál více líbí. Do podrobného studia všech historických i uměleckých památek pustím se nyní. Uviděl jsem sice již přemnoho, ale vše jen tak povrchně. Buď vadila společnost, nebo nedostatek času. Chci se nyní sám zabývat, seznav, že tím získám maje více klidu i zvýšený tím požitek. Ke kratším procházkám i výletům ovšem i teď rád si najdu společnost. Jest to zajímavější, mimo to, že známí moji zdejší žijíce zde již delší dobu, mne i na lecos dovedou upozorniti a mě mnohé vysvětliti mohou. Korespondence však byla oboustranná. Dopisy psali Kotěrovi do Itálie i jeho blízcí. Tvé popisy a líčení mě tak zajímají, že je opětovně čtu a v nich se kochám. A což až se vrátíš a je svým vypravováním doplníš a vybarvíš. Všichni tvoji zdejší přátelé a známí živě se stále na tebe vyptávají a hledí zvědět, co...